Tam nikde nic nedávají, prostě tě. Tak víte co, pojďte něco si zahrajeme. Jo, hurá! Radši ne. Co takhle vyzkoušet chytrou televizi? Získáte až 111 stanic, možnost zpětného přehrávání až 2 dny zpátky a 10 hodin na nahrávání vašich oblíbených pořadů. A ty nám to, tlapičko, pomůžeš zapojit? To zvládnete sám, nic na tom není. Ale já než se s tím zas naučím. Ovládání je ještě snadnější než zapojení. Hele, já to zkusím. Hele. Tak to jsme chtěli vidět. Ale my ne. Co když nechceme koukat s nima, ale chceme koukat třeba na mobil? Můžete koukat na mobilu, nebo třeba v prohlížeči. To jsme chtěli slyšet.